Vítám vás, já jsem Falcon 74 a hrajeme modpack Technická galaxie. Je tady zase se mnou samozřejmě Marťas. Marťas, jak vidíte, tak Marťas je bůh. Že Marťas je na měsíci a nemá normálně tu skleněnou helmu, nemá anténku, nemá vlastně ani bomby, že jo? Má jetpack a možná má bomby pod ním. Ale jak vidíte, nemá vůbec skleněnou masku, nemá anténku, prostě je to takový bůh, kdy vlastně je to v pohodě, dejchá a to, a jinak normálně samozřejmě u sebe to vidí, ale prostě tady na serveru to vidět není. Nevím proč, ale prostě je to tak. Já vidím na něm akorát ty bombičky, teda když jsem dal teďka jetpack, ale masku prostě nevidím. Tak jo. Co se tu změnilo? A co se změní dalšího? Tak. A my máme zemi. A to máme v plánu dneska, že samozřejmě na tu zemi se vypravíme. Takže tam poletíme. Chvilku tam zase budeme zevlovat a pak zase poletíme. Buď to už rovnou na Mars, protože proč? A my vidíte, už máme nastartovaný raketky. Protože my vlastně jsme už získali v minulém díle, co jste viděli, kde vlastně teda mě tam boss dal záhul a zabil mě, jsme získali na jako šemhamforáž nebo plánek prostě na tier 2 raketu. Takže tu si vezmeme samozřejmě k nám na zem, tam máme ten přístroj na ty rakety, dáme ho tam, ono se nám to tam otevře a budeme moci postavit raketu Tier 2. Pak možná se vypravíme, se vypravíme na ten měsíc, na ten Mars, ale uvidíme, protože ještě bych tam chtěl něco udělat, takže uvidíme. Tak, co se tu změnilo? Přistavil jsem tamhle další kopuly. Ono takhle to nevypadá ani jako by kopule, protože tady vlastně máme jakoby propovací chodbu. To vám teď ukážu. Rozrostla se samozřejmě nám tady zahrádka, jo, mám tady melouny, nevím, jestli jste v minulém díle viděli, a pěstuji si tady samozřejmě pumpkiny kvůli osvětlení, jak vidíte, tady jako dávám do země osvětlení. A krásně mi to tady hezky osvětlí. Kaktus, ten jste viděli v minulém díle, ten byl tamhle. Ale dostali jsme sapling, tady nějaký akácie, tak jsem ji sem takhle vysadil, ať tady máme akáci, tak. A v minulém díle, jak jsem říkal, že se nám tady bugujou ty trubky, tak se mi prostě stalo, že jsem se přihlásil na server a zase to bylo bugnutý. Tak jsem se prostě naštval a dal jsem sem normálně klasicky s Endrou trubky, i tady jsem dal s Endrou trubky a funguje to normálně taky dobře. Takže prostě používám tyhle ty trubky, tam ty prostě, co se bugovaly, tak ty prostě tady nepoužívám. Tak, co je tady dalšího? Sejta jsem přemístil, pece jsem přemístil a postele jsem nám přemístil tady vlastně do té druhé jakoby kopule. Ještě nemá skla, takže ty skla tady ještě bohužel nejsou. Asi by se sem víc hodili skla Stinkers, tak přemýšlím, že až budeme na zemi, takže bych tady prostě ty skla udělal Stinkers a oni budou krásně průhledný. Tak, tady vidíte chodbu, prosklal jsem ji, aby teda bylo vidět takhle krásně i ven. To samý jsem plánoval potom, že třeba tam z té kopule by třeba tamhle na tom místě to vedlo zase rovně a tak. Na co se mám, Marťo, kouknout? Jo, ty máš disjockey braille, jo. Z open bloku máš braille. Ale já jsem si taky, Marťo, všim ještě něco jiného. Já jsem si všim, že tady mám nějaký dárek. Tak já se na to podívám. Čáko Bello, koukal jsem ve videu, že jsi něco ztratil. Tak jsem ti dal... skromný dárek. S pozdravem Xinex. Tak se podíváme, co nám tady dal za skromný dárek. Tohle teda už zbouráme.
Tak, Synexi, co jsi nám tady připravil za dárek? To jsem na tebe... Ocem, ceduli. Cedule. To jsem na tebe teda zvědav. Tak, jak nám do té bedínky. To je blázen, normálně, podívejte se. Takovýho jídla. A dokonce mi dal i ten můj jackpack, který vlastně prakticky, o který jsem přišel. Meteorit. O který jsem vlastně přišel, tak vlastně ten mi taky dal. Synexi, tak ti děkuji za dárek. Já vím, že ty si tam někde na serveru mi psal, když jsi šel kopat do nějakých těch dolů nebo do branch mineů, tak jsi mi psal diamanty. A zase diamanty. A zase diamanty. Byl jsi z toho nějaký smutný, že máš moc diamantů. Tak já ti děkuju, protože mě diamanty už pomalinku došly. Já jsem si tady nějaký diamanty sice vzal sem nahoru. Ale diamanty už teda mi nějaký došly. Tak, bedínku si nechám tady, cedulky si nechám tady. Jídlo si asi vemu sebou, když tady mám ještě nějaký konzervy. Tak, ty máš, Martě, co jíst? Nevíš, dobře, tak se ještě to, ještě si upni. Si máš co jíst a... Já se tak se s tebou podělím, doufám, že Xinexovi to nebude vadit. Víte, tady jsem pěstoval nějaký mrkve, melouny, tady dokonce mám takový ty jakoby semínka, který vy když dáte na obyčejnou hlínu a budete kolem toho mít, myslím, nějakou vodu z vidra, ne z vidra, z Zendermana nebo něco takového, tak vám to vlastně udělá to, tak vám to udělá takovej prostě jako houbovou tu, houbovej vlastně takovej na tý hlíně takový houbovej povrch, kde vlastně pak můžete pěstovat houby, jo, a tak to zatím tady necháme. Nemáš, ty jsi mi dal jenom tohle, tak já s dovolením k Syneximu takhle věnu. Já nevím, co to je, pizza? Fruit, salt, salát. Fruitový salát, nebo tak něco. Tak, chleba si vezmu asi s sebou. Tady ty dva kousky, tak. Nedivarty vezmu s sebou dolů. A já myslím, že jsme připravený, Marťo. Vyrazíme teda zpátky na zemi. A budeme stavět raketu. A mám ještě připravíno, že bych chtěl postavit jednu věc. Takže se na to podíváme. Jdu se podívat, kam se mám jít podívat. Myslíš tu skeletonní helmu tady? No, to tam dal Marťas, tam dal skeletonní helmu. Jsme mohli skákat nahoru. Tak jo, takže Marťo, hele, vydáme se zpátky na zem. Tady se nám to krásně povedlo, jako přežili jsme tady docela dobře, kromě trošičku těch failů, co jsem tady měl já, ohledně toho bose, ale jako jinak v pohodě, tak. A Marťo, připrav se, 3, 2, 1, startujem teď. Tak, letíme zpět na zem. A tam budeme chvilku vegetovat. Pak zase poletíme buď to sem, anebo na Mars, uvidíme. Každopádně určitě budeme jak na měsíci, tak budeme samozřejmě i někde na Marsu. Uvidíme, jak se nám to bude všechno dařit. Ale jinak, jak vidíte, krásně jsme se tu rozrostli. Bez problém. Tak. Letíme, letíme, letíme. Budeme za chvíličku, budeme ve vesmíru, kde vlastně si přepneme to. Marťo, nepřipoří se na mě. Kdyby
jsme mohli skončit nárazem a skončili jsme někde jinde. Tak, už jsme měli být mimo atmosféru. Za chvíličku nás to přepne na tu mapu. Kde my si nastavíme zemi. Tak, nastavíme si tady, že chceme na zem a že chceme teda přistát Launcher. Tak, vidíte, tamhle mi letí raketa, Bedínce, Marťa letí za mnou. Tak, přistáváme. Já přistávám na stromě. Marťas neměl padák. Marťas to má dneska nějaký divně bubnutý. A já mám co? Já ji mám na stromě, jo. To je super. Tady už samozřejmě nejsme to, na měsíci. Takže tady už si musíme podkládat samozřejmě pod nohy, i když jsem to zase postavil. I když já bych vlastně mohl si tady samozřejmě dát jackpack, který jsem dostal od toho, od Xinexe, že jo? Co je, neumíráš náhodou? Já rozbil tu čestku, doufám, že si tu čestku taky vzal, Marťo. Tak a rozbiju tady ještě teda tenhle ten měsíční, co to je, měsíční dirt. Měsíční dirt, ať to tady není jako ostuda, tak. Vzal si z toho raketu všechno, jo, tak to je dobře. A vydáme se domů, my máme domov tamhle tím směrem. Nemáme to daleko od domova, takže za chvilku jsme doma. Takže to bude super. Já jsem se ani nepodíval. Jau, co bylo? Jo, abych se mohl, že jo, abych se mohl možná sundat věci s kyslíkem, aby mi to nezabíjelo. Takže já mám takový pocit, že když to máte jako na sobě, takže vás to jakože zabíjí, jo, nějak. Nevím. A já jsem se chtěl podívat takhle zadu. To je ten jackpack už s tím brněním nebo není? Já teď nevím. Jsou tu vlastně dva ty jackpacky, jeden vlastně... Jo, tak já už mám asi s brněním, jo. Takže to už bude ten lepší jackpack. Takže... No, on je stejný, akorát ten jeden nemá vlastně brnění a jeden už má vlastně... I jako brnění, že vás vlastně chrání, no, takže... Takže to je bez problému, tak, tamhle už máme domov. Doufám, že nám to přežilo, ale vzhledem k tomu, že jsem zjistil, že už na tom serveru hrajeme zase už asi jenom dva. Nebo respektive s Marťasem 3, já, Marťas a Xinex. Že jeden hráč nás tu opustil. Ne jako, že by jsme ho vyhodili ze serveru, to ne, ale nebyl tady dlouho, takže nevím, co se děje. Tak. Takže uvidíme a já tady vylítnu nahoru a Marťas už tady plení zahrádku. Jsi to tady zase pošlapal, Marťasi. Jo. Hele, já tě zbiju. To je za uši. Tak. Takže OK, takže jsme doma. Jo, vidíte, to mě připomíná, tady za rohem jsme měli mít ještě... pumpa tady nemáme, pumpu, protože tu jsem si vzal do toho, tu jsem si vzal sebou. Takže možná budeme muset vytvořit asi novou. A já bych si mohl tady nechat nabít tyhle ty bombičky naše.
bych měl potom, až poletíme zase dál. To je takový nezvyk, když přijdete z toho měsíce zpátky, tak je to opravdu takový nezvyk, protože opravdu tam vlastně jste vyskočili, že jo, tři bloky jako by do vejšky a teďka prostě nevyskočíte, že jo, takže je to tak. Tak, no a jsme doma. Jsme doma, tak a k čemu bych se já chtěl věnovat? Nevím, jestli dneska stíhneme úplně všechno. Stroje jsem nechal nahoře, tak to bude možná trošku problém. Ne, mám tady nějaký stroj sebou. Tak, a akorát, co jsem teda nahoře nechal, tak je generátor. Ten nepotřebuju a pec, že jo, takovou tu, ten sagmel, myslím, že to bylo. Jo, sagmel jsem nechal nahoře, ale to nevadí, ještě tak si sagmel vyrobíme. A vidíte, spousta věcí furt mi ještě zůstala v inventáři, tady mám, jo, tady jsem si chtěl udělat tu, no, podlahu. Taky někdy příště si uděláme podlahu. Tak a my teďka bychom chtěli, nebo já bych teďka chtěl udělat tady k reaktoru takovej. Takovej jakoby, přemýšlím, kudy to povedu, a hlavně, hej, pojďme Česko. Já to udělám asi tady na ty zdi, ale to bude takový blbý, že jo, to bude takhle koukat z druhé strany. To musím udělat hodně vysoko. Ještě totiž budu chtít udělat na téhle straně, tak to bude takový makový. Co s tím? Jedině, že bych ten kabel vedl zemí, to bych mohl. A dá to tady na tu zeď, to by taky šlo. To by asi šlo. Plánuju si tady udělat takový jako automatický hlídání tohoto reaktoru. To znamená, že přes vlastně počítač. Ne. Přes počítač bych to chtěl udělat, to znamená přes komputer. Tak. Tak, tady máme počítač. A my budeme potřebovat samozřejmě ještě i... To jsou monitory a tohle jsou... Teda, tohle jsou monitory, tam co jsou počítače. Tak, teďka uděláme... Tyhle jsou z koblu, ze stounu. Tyhle jsou ze zlata. A počítač je, no, je to docela jednoduchý, jo. To není zase tak úplně těžká záležitost. Tak musíme udělat tyhle ty wiry modemy. To taky nebude asi tak těžký. Kabely. Taky není zase tak těžký. Já myslím, že to je nějaký hodně těžký. No, tak uvidíme, tak to nějak spláchnem. Takže budeme potřebovat tady ty... Jo, a já nevím, jestli máme spoustu, jestli máme hodně železa, teda železa, zlata. Tak se na to juknem, podíváme se, tady ne, tady bychom to měli mít, jo, tady něco máme. Tak, máme tady 46. A sklo. Sklo by mělo být zde. Tam máme dvě skla tady. Tak. Marťas nám někam zmizel. Marťas ten už asi někde umřel. Tak.
Tady musím trošičku ne udělat pořádek v inventáři, protože to si neudělám. Tady mám binec, jak to? Tak něco málo ještě vyhážu sem. Tohle, tohle třeba, tohle tam už nedám, ok, takže mám jenom dvě místa. To mi zatím stačí snad. Asi potom samozřejmě to udělám ten... Já si samozřejmě potom ten úklid tady udělám, ale... Asi se s tím teď zdržovat. Takže když udělám... Tak jich bude pět. Pět jich bude, no dobře, tak to zatím, tohle tam nepatří. Takže to by zatím, jak to, že to nejde? Nějaký fej, počkej, co jsem to sem dal za sklo? Dobrý sklo jsem sem dal. Jo, tam má být to, já vím, tam má být to seříznutý zase. Zase to seříznutý tam má zabejt, ne. To má pět. To by mělo být akorát. Takže. Jo, nám to udělá čtyři, jo. Tak pozor, tak to zase nepotřebujeme tolik. Osm. Tak, to jsem nechtěl. To je jedno. Dobře. Tak, já to sem nedám prostě. To sem prostě nedám. Tak já si tady ještě odložím to jídlo. Tak, dáme sem to sklo. Takže máme jich 16. To znamená, že to bude stejně hodně. Tak, já bych to tady zkusil takhle jakoby načrtnout. Uděláme to, počkej, když máme 6, 7, 8, 9, 10, uděláme takový šílený display tady. Tak, jo, a tady ono je to, aha, jasně, ono je to tady vlastně jako celý zadělaný, protože já jsem to zadělával celý, ok. Tak, tady si uděláme takhle dírku. Ještě kousek asi teda. Jo, a tady vlastně mi poteče voda. Tak já musím nejdřív si tady z té strany, protože já tady mám ještě vodu. A nebo bych mohl dělat to, že bych tuhle tu čestku dal do pryč. To sem do toho. Tak, čestku hodíme tady vedle a bude tady dvojitá čestka. A já budu potřebovat se tady dostat tady mimo a tady já už mám zase další kabely. No, dobře, nějak to tady zkusíme vymyslet. Takže tady uděláme čuznu. Kde vlastně povedeme kabel. Tak, tady už je díra, jasně. Tady bychom mohli takhle zahnout, nenápadně. Protože, aby jsme tady zase zbytečně, ne to, aby jsme tady zase zbytečně, kde mám ten kobl? Tady. Tady neměli to, tak to tady jako zahneme, uděláme tady jako šmičku. Šmičku tady uděláme, tak půjdeme tudy. OK. A tady to asi vezmeme po povrchu. To bude sice tak jako trošku schořklý a to nevadí, tak dobrá. Takže to bude tady, jo, vlastně teď já to můžu udělat.
to vlastně půjde z jedné strany do druhé, no jo, ale... No, ale... Ano, tak já to udělám tak, že vlastně mi to povede tady. Tady já to už nějak musím vymyslet s tou vodou, nebo já tu vodu zastavím. Já bych možná mohl, no uvidíme. Kdybych tu vodu zastavil. Jo, takže Martěs nám jde spát. Tak, já bych to udělal takhle, takhle. Tady. Tady bych to mohl vlastně ještě udělat takhle, skrz. Tady, tak. Takže... Jo. To by šlo, co tady vymýšlím? Vymýšlím tady kraviny. Ne. Vymýšlím tady jednu věc, že vlastně sem postavím ten počítač. Tady z té strany mi přijde kabel do toho počítače. A z druhé strany vlastně mi povede kabel na ty monitory, jo, aby mi to prostě ukazovalo nějaký ty věci, co potřebuju, nebo možná, že by to stačilo, no a takhle, vlastně ono to musí, jo, musí to být takhle, protože jinak by to nefungovalo. OK, tak jo, já teda udělám ty počítače ještě. Mohl bych vlastně tady dát už ty monitory. Mohl bych tady už udělat ten monitor. Tak. Takový větší bude. Tohle já došáhnu až tak vysoko, vysoko. Tak, hotovo. Tak, máme tady vlastně monitor, který nám to bude všechno ukazovat. Tak a teď musíme udělat, zbyly nám 4 počítače, hodíme tady do elektro, teda počítače ty monitory. Tak, teď potřebuji redstone. Redstone je tady. Takže by to mělo být takhle, že jo? Bez tady toho chcem. Tady by mělo být sklo. Sklo, jsem řekl. A redstone? Ne. Tak tam bude zase něco jiného. Jo, tak přesně obráceně, jasně. No, tak přesně obráceně. Co to je? Co to tady mám? Moment, co to je za bugy? Nějaký divný bug, to jsem najednou jsem měl více 64 počítačů a najednou... To jsou mi vědci. To se tady dějou věci, teda to vám řeknu. Tak, máme počítač. Počítač bych chtěl posadit tu. A kdyby náhodou se mi podařilo, že to bude s failem, jo? Tak si z toho nic nedělejte, jo? Já to mám... Jo, já vím, já vím, já vím. Tak, OK. Tak, teďka bych měl udělat ty wiry. Stone, redstone. Redstone mám tady a já budu muset asi vzít ještě redstone, protože mám málo. Redstone. Redstone je zde. Teď potřebuji stony. Stony jsou tu. Tak a potřebuji udělat celkem 4, že jo. Celkem 4. OK, máme 4 a potřebujeme udělat kábliky. Jo, a kábliky se dělají takhle, OK. Ne, to není, to je měsíční kámen. To nám asi moc nefungovalo, tak.
No, nějaký kabliky tu vyrobíme, nevím, kolik jsem jich vyrobil, asi hodně, a to je jedno. Tak. To nechci. Tohle jsem chtěl. Tohle jsem chtěl. Tak, teď potřebuji kabliky. Nemám kabliky. Tady. Tak. Kábel. Kablík, tak. Já se tam asi pak nedostanu, co? Tak já zbourám takhle rukou, doufám, že mi praskne, teda, že se mi zmizí. Vypadá, že ne, tak je to dobrý. Tak, tadyhle musíme hodit taky jeden wire, kde mám ty wirey, tady. A už vidím, že jsem... dobře, to jsem tam nechtěl hodit, to je jedno, asi to snad napojí, tak. Já to zaktivuju. Protože už se sem asi nedostanu. Tak, vidíme to tady takhle, tak. Super, já bych to tady mohl osvětlit. Pro jistotu tak hodíme to, uvidíme, když by se tady tvořili nějaký zombíci, tak to se nedá nic dělat, tak to potom uděláme. Jako, že bychom je zdevastovali a tak, tak. Takže teď už můžu jít takhle do země. Kukuč. Tak, už nám vede kabel. Jau. Takhle nahoru. Ještě jeden nahoru, tak. Tady ještě hodíme, nehodíme, protože ho nemáme, že jo, ten wire. Máme. Vypadá, že jsem to napočítal asi dobře, tak tady hodíme. Horčko, běž pryč. Ne, to by nechci, nebo jo, tak to tam buď. Tak, zaktivujeme. A napojíme to sem na tohleto, tak, tady bychom měli mít, respektive bychom měli být schopný do našeho computeru, my jsme měli být schopný dát program, ale momentík, já si musím skočit pro všem foráž, hned jsem tu. Jsem zase zpět. Já jsem se jenom pro takový šemafora jakoby návody. Protože já samozřejmě, já a počítač nejde dohromady, myslím tady Minecraftu. Tak tady mám takový návodíček, tak já budu doufat, že to bude fungovat tak, jak to má fungovat. Tak, vyprázdníme si tady ruku a
Tady si klikneme na to. Ne, to já nechci. Tak, tady si dáme. Doufám, že se to má psát velkým, uvidíme. A dáme tomu nějaký jméno, nevím, třeba... Reaktor. Ne, už mi to nevzalo. Tak jsem to napsal asi velkým, co? Tak já to budu psát všechno malým, dobře. Set, ano. Takže teď máme vlastně počítač pojmenovaný a jmenuje se vlastně reaktor. Tak teď si dáme vlastně. Tak a teďka si tady napíšeme vlastně příkaz na stáhnutí programu. Tak ještě chvilku vydržte. Takže by tam, teď by tam měl být ten program teda daný. Doufám, že se nám to hezky stáhlo. A zkusíme teda to, napsat ještě tady další příkaz. Jo, já jsem tam asi nedal. Jasně, já jsem tam nedal totiž jednu věc, takže to napíšeme znova, takže prostě bin get. Jinak tenhle program samozřejmě není můj, to je prostě z jedných stránek stažený, tak. Tak teď už snad by to, ne jo. Už mi to nebereš. Dobře, a když ho teďka, až ho tady teď napíšu. Aha, tak mi tam nevyjelo nic, takže se mi to nestáhlo, OK. Když zkusíme takhle jakoby run. Ne. Tak
sám to nestáhlo, jasně. Takže se nám to asi zřejmě neto nějak nezdařilo. No nic, já to asi tady nebudu řešit, protože já to když tak vyřeším za kamerou, to tady určitě, jak se znám, dělám někde nějakou chybu. A myslím si, že to není, abych to tady dělal přímo na kameru. Takže já se ještě projedu jednou ten návod, jak to tam zadat a uvidíme, jak to bude fungovat teda. Takže jo, takže tohle se mi jaksi s tím počítačem moc nezdařilo, zapojení sice tady mám. Mělo by mi to teda fungovat, to zapojení, akorát teda potřebuji samozřejmě to tu vlastně jakoby do toho dostat ten program, který se mi vlastně potom tady zobrazí a bude mi to vlastně hlídat ten reaktor, kdy bude sám zapínat, vypínat a tak dále. Určitě ty programy znáte. Ale já jsem tam něco zadal špatně, takže mi to vlastně nepřijmul ten počítač. I když to tady mám sice napsaný, jak se to tam zadává, tak jsem to asi zadal nějak něco špatně. Ten kód možná se blbýš obsal, uvidíme. Tak jo, tak já se s tím tady budu zabývat dál, jakoby s mimo kameru, určitě to dám dohromady. A vy se teda zatím mějte s naším krásným failem s počítačem a my budeme teďka zase chvilku tady vegetovat na zemi a budeme, jo vidíte, to jsem ještě chtěl, to můžu udělat takhle s vámi na video, dneska to video bude teda kratší, protože s počítačem to sfailoval, takže to nebudem to, ale nebudem to nějak jakoby dál hrotit, když se nám to, jo to sklo jsme sem nedali. Se mi nezdařilo. Tak a hlavně on už je dost pozdě. A začíná na mě jít únava. Takže next. A tady vložíme ten náš návod, který jsme našli. A dáme unlock schematic. OK. A teďka už bychom měli být schopný. Jo, vidíte, já teď mám i schopnost dělat týr dvojku raketu. Takže teď by tady měla být vlastně jednička. A když dáme next, tak tady je dvojka, protože jsme se ji naučili. A když budeme dělat buginu, tak zase sem dáme schéma. A zase budeme moct dělat další. Takže máme týr 1, týr 2. Super, je to bezva. O co se to tam změnilo? Jo, jenom tady o ty dva slotky nahoře. OK, tak jo, takže šemamforáž jsme si tam dali. S kompjutem nám to moc nevyšlo. Ale to nevadí. Já se ještě když tak někdy poradím, jestli nemá nějaký jednodušší programek nebo jednodušší stažení, než jsem měl já. A uvidíme, jak to bude fungovat. Tohle by mělo být nějaký návod jakoby od Darwolfa. Ale to mohlo být taky na nějaký starší ty komputery, tak uvidíme. Takže jo, anebo jsem udělal nějaký blbý zapojení, ještě taky možný. Tak jo, tak já se s vámi takhle loučím. Dneska se teda ještě rozloučím samozřejmě, já se ještě počím tu vyspat. Narychlo, to je rychlovka. OK, tak. A já půjdu teda tady mezi naší zeleninu. Tak, tady na plácek, budeme koukat tam na našeho berana. No a já teda se už s vámi teda loučím. Dneska ještě takhle v tom Santa, jakoby, skinu. A myslím si, že od příště už budu mít normální skin, protože přece jenom Vánoce už skončili.
bude teďka nový rok, takže já se změním skin na klasický normální skin a tohle budu používat jenom na ty Vánoce. Tak jo, takže vám všem děkuji za shlídnutí a uvidíme se u dalšího videa. Čauky.